Ne, jsme online. A jsme online. Jsme online, s tom, jo. In s tím takhle mávne s tou, s tou rukou. Já myslím, že klapka nebo něco. Ne, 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 to, ne, to se ještě, klapku, to se ještě nenaučil. Dobrý večer, přátelé. Dobrý Zdravím večer. vás. Uh, je úterý, jo. tedy úterý podvečer. Škoda to nechytit. Tentokrát tady není Michal Houdek, ale je tu Jarda Hora. To lepší samozřejmě. <laughs> Pochopitelně. <laughs> Mé jméno je Ruděk Bouška a s Jardou Horou si budeme povídat o focení v zimě protože já je na to expert. Expert? No, no máš zkušenosti. To jo. To jo. A... Mám radši zimu než teplo. Jo. No, určitě. No já taky. Proč jo? máš radši zimu? Já mám protože pro... mi není teplo. Já mám na to úplně jednoduchou logiku. <laughs> Jakou? Protože když jako je zima, tak se furt ještě můžu trochu oblíct. Tady, Ale no, když no. je mi vedro, tak už tady... jsem se to, na já nic můžu říct, tam ty prostý že? slova, no, jo, jo. jo, jo. <laughs> no. A přitom se furt dělám takovou samohanu, že jezdím do tepla, tak já nevím. Teda. Ale radši mám tu zimu, opravdu. Vlastně, to mi to došlo. no já to mám jako jasně daný. No. Jarda je vynikající fotograf, vynikající cestovatel. Hmm. S Jardou vlastně spolupracujeme, pokud pojedete na nějakou expedici s Fotoškodá, pojedete s Jardou a vlastně s tvojí cestovní kanceláří tak ho to Foto Je to tak? Jo, Říkám jo, jo, jo. správně. Se dobře. Jsme prostě Takový holport máme. Přesně. Parťáci. Přesně. No, a protože Jarda fakt cestoval kde co, tak jsme si řekli, že jako nic lepšího sem nemůžem pozvat, pokud jde o zimní focení. Hmm. A k tomu se hned dostanem, protože už tady jsem koukal do, do uh, komentářů, uh, který samozřejmě budeme odpovídat. Uh, a je tam několik dotazů na to, jak bylo v Ugandě. Ty jsi byl, typická zima. Ty byl teď v Ugandě, to právě není úplně jako zimní. Jasně, jasně, tak jasně. Začneme od tepla. Začneme a od tepla. Postupně to ochladíme. Pak se ochladíme. Hele, uh, Ugandy jsem se vrátil no, minulý týden, před týdnem nebo před osmi dny, něco takového. No počkej, před osmi dny se zvrátil no. a zítra. Letím, no. Zítra letím, letíš. Do zimy, rozměnu. Jo. Jo. Jen aby se jako měli takový ten, jak to jako Jo, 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 Jak, jo, to, jo, tak jo. Jako funguje. Jak to funguje. No, no, je to trošku šílený. Mezitím mezi tím jsem měl ještě tři dny fotokurs pro Fotoškoda, takže jako, mm -hmm. mm, výborný to je. My říkají, no. jsem magor. No, času ale, máš dob, dost, čas. vidím. Mám. Spousty času. To je dobrý. Tak Uganda. Vyspíme se v hrobě. Takže Uganda. Ale, Uganda mě strašně milé překvapila, teda popravdě řečeno. Byli jste tam poprvé? Já jsem tam byl určitě poprvé, Ten můj průvodce nebo lektor, který s kterým to děláme, tak už tam bylo opakovaně samozřejmě. Mm -hmm. Ale uh, překvapila mě jako všemi možnými smyslama. Za prvé teda mě překvapilo, jak je strašně chudá. Protože mm. jsem viděl spoustu chudých států jako po světě, který, kde jsem byl a tady mě to jako teda občas i šokovalo prostě, že ta chudoba byla úplně hmatatelná a hlavně všude prakticky, jo. Že mm. uh, jsme viděli v vozovkách bohatý lidi. Teď to je otázka, co jsou bohatý lidi, že? Oni jsou bohatý zase něčím jiným. Mm. Ale v tom hlavním městě byly i nějaký obchody, byly supermarkety, byly tam nějaký řetězce. Ale mimo hlavní město je bída, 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 prostě jako chudoba obrovská, zejména pak, když vyjede člověk do těch hor, někam na hranicích s mm -hmm. tak prostě to je jako úplně představitelné. No Takže vy jste i tyhle zážitky. Vy, vy jste tam byli vlastně fotit gorily. Těch, no, těch bylo to takový jako ten jeden, jeden main point, bodem. jako ten hlavní bod, hmm. jako bylo samozřejmě focení těch goril, uh, byly tam i focení šimpanzů, ale hmm, ten, ty hmm. gorily byly jako takový to top a pak jsme fotili samozřejmě na jezeře nějaký hrochy a slony a ptáky a prostě jako hodně na zvířata zaměřený krajina, krajinu jsme fotili minimálně, hmm. takže primárně opravdu to bylo o zvířatech. Hmm. No a ty jsi mi říkal, že vlastně ty gorily, to jsou gorily horský? Jo žijou na horách, už podle jsou horský. No, no, oni se a... furt hádaj, jestli jsou horský nebo nížiný, ale jsou horský. To, no, když žijou, <laughs> jsou na horách, na horách tak, žijou tak, jsou, <laughs> tak jsou horský. No, mě, mě, překvapilo, to mi Jarda před chvilkou říkal, že nadmorská výška se pohybuje. 2 až tři tisíce celou dobu jsme a se pohybovali. No, to, je, to je dost. Jo, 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 Taky jsem si myslel, že tam bude vedro. Ono tam bylo příjemně, teda musím říct, že tady nebylo vedro, že jsem nepřijel přímo jako z vedra, jedu do zimy, naštěstí. Mm -hmm. Bál jsem se, že tam bude třeba 30 nebo něco podobného, to naštěstí nebylo. Ale vlhkost byla obrovská, takže to mm. jako vlhko, ale, ale, kolem od 15 do 25 max snad bylo, jako víc nebylo. Tak to je, je příjemné. Mm. No. A na focení ráj, teda na zvířátka určitě dobrý. No. Jako jsou i jiný zajímavější možná státy na zvířata, ale ty gorily prostě jsou prakticky jenom na poměrně malý území, že tam na tom trojmezí s a ještě, ještě s jedním Teď mi to vypadlo. A, s Kongem. S Kongem, Konekoli. jo, jo, jo. Tak tady v těch horách jsou. A jako byl to úžasný zážitek. Sice jsem málem umřel, <laughs> no, jako je to náročný, protože je to přes dva, nebo dva půl tisíce, tam zrovna něco kolem dva půl tisíc, ale je to prostě nahoru dolů, pralesem, přes mm. potoky, mm. přes stromy, mačetama, vysekávaný cesty a tak jako masakr. Hmm. Náročný, ale stejně bych to klidně znovu. Teda jako. když jsem málem leknul, málem, jako ty průvodci říkali, že mě obdivovali, že jsem došel, že normálně se jako nechají odníst. No, jako zapla no, zaplatíš 300 dolarů, tři dolarů tři. a oni pro tebe pošlou záchranný tým. jako, že, jako fakt se to stává, no, že ty lidi to nedají. To no, nevádá, protože se nevádá, tím, nevádá. že stále, ty gorily jsou prostě 20 minut tam od toho místa, kde vycházíš, ale taky třeba 4 hodiny. I 6 hodin prej, ale 4 hmm. hodiny den před náma. Takže jako 4 hodiny. hodiny. tam, tam seš jako hodinu? Hodinu, u goril, tam víc nesmíš bejt a 4 hodiny zpátky, jo, jo, jo. nebo taky 6 hodin, no naštěstí my jsme to neměli tak extrémní, to bych asi nedal opravdu, to, to mm. by mě fakt odnesl, jo, to bych sotva došel asi tam, je to fakt extrémně, je to v horách, je to prostě přes stromy, přes řeky, přes potoky, po šutrech, po mm. blátě. Mm. prostě jako, je to síla, no, ale... Ale ta motivace je silná, no. Jako no, vidět tu gorilu prostě na dva metry, prostě, tak to je úžasný. Já mám právě známého, který tohleto absolvoval taky, ne nebyl tam s fotografama, hmm. ale z, jako s nějakou expedicí a říkal, že pokud se komukoliv naskytne příležitost navštívit ty gorily, že to prostě to procentně za to stojí. No určitě. To je jako životní jo. Tak spousta lidí s náma na tu fotoexpedici, že to byl vždycky jejich sen, vidět gorily prostě naživo a je to úžasný, prostě když tam mám čas mým čem, ta se trošku jediná držal jako dál odstup, že měla mimino, ale stejně byla na tři metry prostě a ten stříbrňák, ten jakože odstup na tři metry. Jo, No ale ten samest, ten byl na dva, tomu je to jedno, jako teď. to nevidíte, ale třeba do je od nás tak dva, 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 půl, no. dva půl, metru. To, dva no. metry? Máš, no, my to, jsme to, no. to měřili, <laughs> že tady od té <laughs> hrany stolu ke kamaře to no, dva no metry. tak, Takhle, takže, no, se, se k němu dostaneš. Dva půl jako metru. No. no, tak on je taky takový. Tak on se stane, jako nám se to nestalo. <laughs> <laughs> nám se to nestalo, ale běžně se stane, že oni jsou zvědaví přijdou k tobě prostě a začnou tě vonuchňávat a zkoumat tě. A to jako prej se stává. Nám se to nestalo, naštěstí. Jo. Nemusíš, rak, nemusíš. <laughs> nemusíš <krám> chodit. <laughs> tady ta skupina, myslím, že ji říkali peaceful v angličtině, jakože že míru milovný jsou a fakt jako mm -hmm. to byly úplně pohodový, jako vůbec nezájem, že tam seš. Jako, jako kdybys tam nebyl prostě, mm -hmm. nerušíš je. Ne, a oni to mají fakt jako jsem super zmáklý v tom, že vlastně jako opravdu to hlídají. můžeš tam opravdu jenom na tu hodinu prostě přeneseš za prvé ty peníze i ty organizaci, která se o ně stará, ale hlavně i místním, že jo, protože mm. si vezmeš průvodce místního, zaplatíš si ho ještě navíc prostě, tak přeneseš i peníze, protože ty lidi jsou extrémně chudí to prostě. Jako... Takže si můžeš vzít žádného průvodce, můžeš si vzít, jako jeden kde s tou skupinou vždycky, jde mm. stopář, jde průvodce, jdou strážci nějaký ale můžeš si vzít jako průvodce z místních lidí, jako, osobního. Vzít jako osobního průvodce, který ti pomáhá z bagel, protože to je náročný opravdu mm -hmm. a nemusíš, jo, ale je to dobrý, tak jsem si vzal dva, no. Jo, tak pomů ale to je super, že jo, pomůžeš jo, jim, jaké oni mají zdroj. Jo, tak je to furt lepší, mají. než jim u cesty rozdávat peníze, Ten nesmysl, tady jim to dáš aspoň za něco, prostě, no, na ne, ne za nic, prostě, no. mm a je to docela dobrý. Jako stejně zaplatíš za to provoce daná taxa 20 dolarů, ale jestli mu dáš 30 nebo 40, už je pak vždycky na to, je mm. samozřejmě. A mě pomohli hodně, teda musím říct. Ať no, to bez nich tak to je, to je dobře. No a ty si teda, ať se dostaneme Jasně. někam, Do ty kam, kam bychom měli. <laughs> ty si říkal, že spousta z těch lidí měli jako životní zážitek v ocení těch goril. Mm -hmm. A vím, že spousta lidí právě touží po takovýmhle životním zážitku, a to je vidět polární záři. Mm. A tam jedete zítra tam jdu až zítra, no. Až zítra. <laughs> <laughs> jo, jo, jo. Jo, Polární záře, prostě je, je těžce návyková, teda musím říct, jo. jako je pro někoho návyková? třeba jako zvířata, nebo Afrika, to je jako spousta lidí je takhle návykových na tom, to má jak prášičky. Mm -hmm. Tak někdo má prostě tu polární záře Já musím říct, že to se nebo chodí, teda jako. Mm -hmm. hudu, no. no a to já vím, že ty jsi tam byl mnohokrát. Párkrát už, jo, no. Jezdíte. <laughs> Teď si říká, pojďte do Kiruny? Teď letíme zítra do Kiruny, no. To je ve Švédsku? To je ve Švédsku, nahoře, za polárním kruhem vlastně. A jinak vítáte na Lofoty? Na Lofoty, na Vesteráli, na Vesteráli v Tromzo jsme byli veš ještě, jakoby, ale primárně jako jezdíme Lofoty a Laponsko. Vlastně. Laponsko teda, tomu říkáme Laponsko, ono je to Švédsko, ale protože zajíždíme i do Finska, tak je to, je to v ty Laponsko. Vím, že ono, Lofoty jsou taky Laponsko, což jsem do nedávno ještě ani nevěděl. No, Ono Aha. vlastně, Lofotský souostroví, až tam nahoru všechno vlastně, včetně Švédska, Finska, až do Ruska vlastně se to táhne, tak to je Laponsko. je to obrovský území vlastně. Hmm, hmm. Je to za Polárním kruhem a, a on tam spadá i ty Lofoty a vesterály, což jsem ani netušil. No vidíš to, to taky ne. No a když teda se s tebou takhle vydám na takovýhle výlet, tu hmm. si, chci vidět Polární září, chci jí vyfotit, tak... No co si mám sebou připravit, co, co, co si musím zbalit. Hele, je to uh, rozdílný trošičku asi do, uh, na lofoty a rozdíl je třeba do ty Kiruny, nebo do, do toho Laponska, jo? protože rozdíl v teplotách je obrovský. Protože někdo má představu, že když by letěl v třeba teď v lednu samozřejmě na Lofotech je taky chladno, ale chladno se rozumí třeba maximálně třeba minus 10. Když je minus 15, to už by muselo být. Jako většinou se to pohybuje od 0 do 5 stupňů. Mm. <coughs> Protože tam je silný gouský proud samozřejmě. Jo. Jasně, tam takže, to může takže, jo, takže a, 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 ten aktuální teploty, a to zaznamenal, že jo, v Laponsku zrovna v okolí právě ty Kiruny, tak přes 14 dny bylo minus 45 stupňů. Minus 44,6, jako, což je strašný. <laughs> No já jsem zažil minus 37. Ten, teda, ten jako fakt ne? jsme zažili minus 37 a je to jako trošku drsný už, ale, ale jako těch minus dvacet je on standard, prostě je hmm. to ono, když si to vezmeš ten profil, jakoby tak uh, je moře, že pak jsou nějaké lofoty, vestrály, pak se začnou zvedat ty hory vlastně a za těma horama v těch to vlastně jako spadne na Abisko, tam je to trojmezí nahoře a jde to dolů a tam prostě v těch nížinách ten mráz je prostě jako masakr, no. Hmm. že v okolí ty kiruny, opravdu, já jsem se bavil v loni tam s taxikářem a říkal, že že jsem mu říkal, že strašná zima, byla asi minus 25, on říkal, teď není, je to tady bavá hůř. <laughs> říkal, a kolik tady bývá? Říkal, 35. No, tak to ještě nevěděl, že bude 45. No, já si ne. pamatuju, nevím vůbec, co to bylo za rok, ale chodil jsem, chodil jsem do školy hmm. a bylo minus 33. To, hmm. to, si, to si pamatuju. Jo, úplně prázdniny. Vím, že, no to my jsme neměli. Neměli? <laughs> to já měl čo. Ale eh, pamatuju si, že jsem takhle. Plivnul. Takže ta no, ne, že to, toho ne, že to, ne, že to že to odskákalo. No, tak je to vozemně, jo. Jasně, ne, je. Ale pamatuju si, taková ta jako ta drobná slina, co se tahla, tak, tak ta, ta se jako rozlámala, nedopadla. Ta nedopadla, Fakt, to, to prostě se rozlámalo v tom vzduchu. to jsem neskoušel ty. to Fakt, tak že Já se obávám, že budeme mít příležitost. To asi jo. Ne, no. není tam teď tam není tolik, je tam minus -15 asi. To je no, lidé. tak to je furt dost no. ale na druhou stranu před tím hmm. Ten, Ona je ta ta zima zajeducí, je zase jo. suchá, takže to není jako když je to minus se chtěla, 15 tady. To jsem se chtěl zeptat. Právě tam je jiná mm. lohkost vzduchu, takže tam jo. asi to bude trošku jiný, jiný Dá ne? se to líp snášet. No. Jako jo. základem, když jede člověk jako na lofoty, tak je to standardní vybavení jako do zimy, jako kdyby si ho tady naholi prakticky, jo. do toho laponska, když víš, že tam můžou být takové mrazy tak jako mám speciální boty, které jsou prostě do minus 40, ale, ale, musím říct, že jako v minus 20 už nich člověk moc dlouho nevydrží, když garantuju minus 40. Takže jsem zažil, že už lidi měli vytápěné boty jakoby, na baterie, jo, rukavice vytápěné. Různé vložky se existují, jako vyhřívaný do bot i do rukavic, takže jako hodí se takovéhle věci. Ale ono to není tak zlý, samozřejmě, protože my se pohybujeme autem, a většinou nikde nejsme 3, 4, 5 hodin v tom mrazu, jo? takže my vyběhneme na tu lokaci, která je většinou nedaleko od auta, nafotíme a rychle zase mizíme do toho auta, protože ta zima je, jako je tam vždycky. Mm. Jo, ale přijde polární záře, kam bychom se mohli dostat. <laughs> <Hele. Máme laughs> Přijde polární záře samozřejmě, rozsvítí se to a seš mimo a prostě je ti jedno, je zima, čas. No, ale nevnímaš to tak hodinu, jako jo, po jako druhou hodinu už to jako sakra začneš vnímat, ale prostě nechce se ti odejít, jo, mm -hmm. protože to svítí, my jsme takhle tam předloni, loni, Loně jsem tam nebyl předloni. Tam byl někdo jiný z lektorů, ale před loni jsem tam byl a, a jako minus 20, když stojíš na zamrzlém jezře a je jemně ti pofukuje větříček, tak je to ošklivý, jako hodinu v pohodě, ale tu druhou hodinu, když nemáš dobrý boty, tak my máme kousek od toho místa, většinou, kde fotíme, máme auto jo, a je nastartovaný, takže hmm. se kdokoliv může sebrat a jít se taky to udělali některý, jako po té hodině hmm. prostě, jo. Ale většina lidí přesto, že takhle mrzlo a bylo fakt jako nevlídno, tak jako vydržej, vydržej prostě. Takže to, boty základ. Boty, absolutně nej, to nejdůležitější. Na tom spodíš, Rukavice, ty ruce si stršíš do kapes nebo na tělo nebo něco s nimi uděláš. A kulicha, to je jako hlava je v pohodě, ale prostě boty, boty. Mm -hmm o ty alfa omega. Jako ty horní vrstvy vyskládáš z obyčejných triček, dáš si víc vrstev nebo bundu, ale je dobrý mít samozřejmě nepro, nepromokavou, ono tam neprší samozřejmě, ale, ale proti větru, hmm. hlavně ale odolnou, takže nějakou goráčovou dobrou bundu prostě, hmm. aby to neprofouklo. Nebo prostě. peřovku nějakou asi. Cokoliv, cokoliv, co neprofoukne hlavně, no, že hmm. ani, jako fakt to je alfa omega, no. hmm. Po to vybavení, co se týče, bys se zase zeptal, já, já tě předběhnu, můžu no, udělat, díky, díky, já jsem díky, se rozkecal, <laughs> tak se na něco zeptej, chlap, občas. Hele, a co, co, co fotovybavení? Foto <laughs> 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 Ale <laughs> fotovybavení, <laughs> je to marný, je to marný, je to marný, já jsem si myslel, jako víš, abych ti ušetřil práci, jo, děkuji. a ty jsi děkuji. za to placený, tak já ti nemůžu já brát práci. Ale pojď, já tak odskočím. <laughs> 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 Ale <foto> vybavení, jo. Ale fotovybavení, no. Uh, toto se asi líp než ty lidi, teda jako, jo. jo? No, ne, protože fotovybavení, jako my jsme nezažili člověk, já neměl nikdy problém, jako problém v tom, že se ti rychleji cvíbějí baterky, to je, to je jasný, jako v té zimě. Tak to jsme tady říkali s Michalem někdy v minulým, před streamu, hmm. že baterky do tepla na tělo jo, jo. a střídat to, když jedna odejde, tak i v no. a... Je dobrý mít tu jednu baterku v kapse někde na těle, prostě, nebo hmm. ne, ani ne na vršku, jako na bundě, lepší fakt mít někde hloubš, prostě. A nebo si ji nechat v tom nastartovaném autu klidně jakoby, doběhnout si pak pro druhou, protože jinak se vybíjí prostě strašně rychle v tom mrazu. Mm. Jo, ale stejně říkám, jako tu hodinu, co fotíš jakoby, většinou do hodiny, tak jako vydrží každá baterka. Nestalo se že by mm. se tak rychle vybila, když nečumíš furt na displej. Teda, tak jako. Ale uh, určitě je dobrý mít, jako, tady, tady je potřeba mít vždycky, jako dvě jsou absolutní minimum, jako lepší mít tři baterky, jakoby, mm. protože fakt, fakt to rychle odchází ale jinak fototechnika já jsem nezažil, že by jako měli jsme někomu, že by selhal foťák nebo odešel kvůli mrazu, jako, i když byly fakt jako těch minus 20, minus 30. Mm. Zažil jsem s jednou kamarádkou nejmenovanou Martičkou, <laughs> tak, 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 jsme zažili jak ten krabel těch minus pod minus 30, ještě minus 35, něco takového. Takže vlastně jako když fotíš přes hledáček a koukáš do toho hledáčku, tak se si nevšimla, že si jako tady přilepil nos, jak dejcháš, jo, tak ti jdou ty páry takhle jako Aha. přes ten nos a jí se normálně, jak říká co to mám na tom displeji, když jsem dal ten foťák, neměl špičku z nosu. <laughs> <laughs> tu kůži z toho nesu měl na tom displeji. A to už se říká nějaký ar ar arktický polipky. ne? <laughs> no nevím. <laughs> no. <laughs> to, že to, to jsem už od někoho slyšel, že právě se nesmí ta očnice přikládat. Jo, to by si tak jako, že to opravdu jako no. přimrzne. Tam dechneš no, ty, tu páru a to jako, no. Takže základní jako. poučka je nedotýkat se ničím <laughs> toho, displeje. toho displeje. No a no, v těchto brutálních mrazech určitě ne, no. Hmm. No, ale jako to, že máš někde voupři, v obočí a řasy, jako v samý let, to jako, ale my tam nechodíme tak dlouho, to jako mm. fakt není žádný extrém, bych nebo neodradil je s náma, ale oni jedou stejně, ty blázni, jo. Ale, ale, je fakt, že to je extrém, jako většinou tam bývá opravdu těch minus 15, minus 20, ale je dobrý radši strašit a připravit se na to horší, prostě, aby ty lidi pak, jako není, jak se říká, není špatný počasí, jenom špatně oblečený fotograf. To je pravda. Prostě. Takže není nic horšího, než když je úplně nádherná palovní záře a tobě je zima, prostě neužiješ si to, že to prostě jako je lepší se kochat a nefotit snad, jo? ale prostě být dobře oblečený je základ, no. Hmm. To by byla strašná škoda. Větš? No. Hele, a z toho fotovybavení, jasně, foťák s změným objektivem, hmm. jaký objektiv ale můžeš mít samozřejmě i pevný, že jo? Jakoby v objektivy můžeš mít ty zoomy z principu co nejsvětelnější, což se přiklání trošku k těm pevným jakoby, objektivům. Ale základem je mít fakt jako širokouhlý objektiv. Rybí na mě moc, prostě nemám rád tu deformaci. Mm -hmm. Ale čím širší, tím většinou lepší, protože ona ta polární záře, když je slabá, to znamená nějaká dvojka, trojka na ty stupnici tak uh, ji vidíš jenom vlastně jako na horizontu. V té jedničce dvojce je na horizontu. Když je trojka, už jde na hlavu pomalu. Když je sedmička, osmička je vidět v Čechách, teda jako to bylo nedávno, že jo? Ale to je, jo, to je ta... no, ono to souvisí se slunečním cyklem, ale uh, takže když je slabá, tak potřebuješ vlastně, jakoby ti stačí i nějaká 24, třeba jakoby takový ten základ. No, mm -hmm. jo. Ale když pak je silnější, tak se hodí ještě něco širšího, protože ono jak sílí, tak prostě postupuje nahoru a pak už je to vlastně i nad hlavou třeba čára tak už máš problém k tomu něco dostat, protože dokud je to někde před tebou, tak k tomu dáš nějaký domeček, dáš tomu nějaký Jasný, stromy. No, no. Vyfotit polární záři je jedna věc, ale vyfotit s fotku z polární by září, hezka. aby to bylo hezký, tak to je... No, vlastně mě, ale jako... je fakt, že u polárky se ne, dá nafotit, když to fakt jako svítí a když se ty barvy roztejkají nad tebou, to dělá takový ty závěsy, záclony, tak se to hejbe, hmm. opravdu hodně hejbe. Tak to kolikrát fotíš opravdu kolmo, prostě kašleš na nějaký popředí a fotíš jenom to, že i to je jako nádherný samovo. Hmm. A ty jsi mi kdysi, kdysi říkal, že ta polární záře. Na tom displeji vlastně vypadá jinak, jinak než než to vidíš očima. No, Já je, jsem si je, vždycky je. myslel, že jak vidíme takový ty, ty ty zelený, <laughs> je zelený, je, je, zelený je, je. krásný obrazce, že tak to jako je vidět. Na foťáku jo, tak to opravdu je vidět. To ještě kolikrát desaturuješ, ale, ale, no. ale průšvih je, že očima to není tak silný. Je, je, jako je, to, je to vidět, že to je zelený? Jasně, jo. jasně. Jo, ale takhle, když je slabá, to je ta jednička, dvojka, tak vidíš jenom takový jako šedej pruh spíš na horizontu. Jo, není, nemá to barvu prakticky a? jakmile zesílí už třeba někde na tu trojku nebo čtyřku, nedej bůh pětku, šestku tak už uvidíš jenom nejenom zelenou, uvidíš i červenou prostě a je to lehce vidět i očima, ale není to jako tak, jak je to na foťáku, to není nikdy prostě. Takže ty vidíš jenom jako, že nějaký světlejší pruhy, který se tak, hybou, který když se v lepším případě tam už je i barvička a? ale jakmile a? je to fakt jako dvojka, trojka, tak jako já už to poznám já třeba jako jedeme v autě. A normálně lidi řekli třeba, my jsme byli na Islandu 14 dní a pohlední září jsme neviděli, protože no, oni si představují takhle zelenou, jako, vlastně, jako jim až na tak těch, to vidí těch vidí na fotkách. Logicky, ne? vidějí tak na fotkách, jo. Ale ten foťák prostě, aniž by si cokoliv upravoval, normálně ikoně na automat to nastav prostě, ale uvidíš i takhle zelenou na tom foťáku, jedině na tom foťáku, ale to neznamená, že to není zážitek, jo. Jako ona opravdu je silná a začne se vlnit, když je to trošku intenzivnější, tak je to vidět očima, je to zážitek. No a vlní se, jako já vím, že to je těžko takhle popsat, ale no, jako no. jakou rychlostí, jaký se používají časy, aby to nějak... Ale to je právě to, když je slabá, tak je potřeba to exponovat třeba někde kolem 20 sekund, někdy 30 sekund, když je fakt slabá na tom horizontu, aby si tak vykreslil. Takže už jsou jako... Trošičku lehce lízlí, jo, tím mm -hmm. širokáčem nemoc, že jo, ale Jasný. už tam nějaký není to tečka prostě, mm -hmm. jo. Ale jak ona sílí, což většinou tak v průběhu noci je, že ona začíná někdy na ty dvojce, trojce, jak se to posunuje potom tom oválu vlastně kolem země, tak ona sílí a někdy třeba kolem 9. 10. hodiny dost často, někdy to může být ve tři ráno, jo, ale dost často kolem devátá, desátá prostě je hodně silná tady v těch končinách a tam potom jakoby už potřebuješ fotit někdy 5 sekund, 6 sekund, ale někdy i 2 sekundy, prostě záleží mm, na té mm. intenzitě, jakoby, jo. A ze začátku samozřejmě potřebuješ třeba opravdu objektivy 1,8 i 1,4. Jsem táhal světelný, ale 2,8 ti stačí. Když jsem byl úplně poprvé na polární záři, ještě s kamarádem, tak jsem fotil normálně setový objektivem 3,5 až 5,6, mm -hmm. jako nějakým co to bylo tenkrát, d 70 Nikon nebo ještě 7100-ka 70-ka 70, asi 70 ještě bylo, to bylo no a tam byl ten takový fakt výborný základák, což byl to přepočítaný 2470, myslím, přepočítaný nebo, nebo to bylo 1870 1870, tak, 1870 na tom šesti milionu zvímači bylo super, pak už ale stejně to všimnil jako kráva, že jo jasně, to jo, a tak tam to bylo zase ještě to mělo ještě CD, že to jo, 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 jo a tak. No. Jo, ale, ale i, tak, i tím to nenafotí, to není jako o tom, ale stejně jako spousta těch lidí popravdě to chce vidět, zažít prostě. A Jasný. já když jsem tam byl poprvé, tak to bylo úžasný. Moje první fotku polární záře, co mám, to se nedá prezentovat ani, ale ten zážitek, že to vidíš, že to nafotíš, je úplně úžasný. Jako, jo. Mm -hmm. Takže protože udělat pak dobrou fotku už je zase ještě jiná liga, většinou se no, hned na poprvé, jsi tak vyukaný z toho prostě tak nadšený, že máš problém to fotit. No a tak asi, jsem to, i, i to zažil, že je to jedna... o, výběru, o výběru místa, že jo? Tak to jako vždycky je focení, hmm. no. Ale jak my tam jezdíme opakovaně s těma klientama, tak ty místa už máme puntíky hmm. v mapách teda, aby jsme měli něco do popředí, Protože ta plární záře vždycky je na severozápadě, začíná, hmm. pak může být i na hlou, může být na jihu, na východě, na západě, ale začíná většinou tam. Takže máme ty místa, kde prostě jako, aby tam nebylo, to nebylo ve městě, aby to bylo za městem, mm -hmm. aby se tam dal zavostřit, protože to byl bývá problém, že? A hlavně nějaký motiv do toho popředí, protože jako vyfotit samotnou záři máme spoustu. Jako často taky je, že to je jenom planina, prostě jenom stromy. Prostě zasvítí nečekaně, mm -hmm. zastavíš s autem, rychle to vyfotíš tam, kde jsi, abys, abys si to aspoň užil, když už z toho Ještě. nebude pořádná fotka, jo? Mm -hmm. Ale většinou máme vybrané místa dopředu, vytipovaný, aby jsme tam měli něco do popří, nějaký domečky hezký a takové věci, no. Je, Rado, já jsem ti chtěl poděkovat, my jak tady kecáme, tak jsme si úplně zapomněl, zapomněl jsem, že bych mohl pouštět fotky, tak Rado... <laughs> Rado, Rado nás to, na chvíli vypnul. Rado, to vzal, Rado to vzal za, za mě, děkuji. ti. To je, to je To je fakt paráda. Jo. No tak můžeme v klidu povídat. Už tam něco vidíme. <laughs> no krásná. Hele, vidím tady spoustu dotazů, tak než budeme pokračovat, tak se koukneme na nějaké dotazy. ať to zpracováváme postupně, protože ono bude půl a vím, jak rychle to pak uteče. Tak Petr Hněvsa, zdraví z Říčan, zdravíme Petra, ahoj. Štěpán Dvořák, ne Dvořák, zdraví z Etiopie. Tam jsme ještě... Je ne... Někdo v tepličku. tam jsem taky ještě... Tam nebyl. jsme ještě nehráli. Ne, ne. <laughs> a píše... E... Tral jsem se kdysi na stativ do terénu, nakonec jsem šel do rolaj c 6i, karbon a nemůžu se ho vynachválit. Jo, ten je, ten je, docela, docela, docela slušný. Nevím, jestli ho ještě prodáváme, ale prodávali Já jsme myslím, ho. C6. A... C5i se určitě ještě prodává, nevím, jestli C6. Vím, že tam na neviděl, ale je možný, že tam je. No, píce. ale ten, ten, jako... to je dobrý, dobrá volba. David Štěpánek zdraví ze, ze Sedlce, zdravíme do Sedlce miluji bublinky, bublinky na značkách. Já jadu. myslím, že ty miluješ bublinky. <laughs> Tady čtu, čtu, že miluji bublinky, nám píše, že zdraví Jardu, mě mm -hmm. i rada, těší se na dnešní stream fotky i vyprávění o Ugandě, což proběhlo, a na viděnou na dalším fotopokecu. Mm. To dělám takovou akcičku. Tak, Miluji Bublinky dodává, že Jardovi mám vyřídit pozdrav i od Milana. Podívá se přijde dnes ze záznamu. Jo. Děkuju. No a až teď si všimla, že to bude o zimě, takže. <laughs> ale Uganda Ale proběla. začali jsme Ugandou. Vidíš to, jak jsme no. ti splnili slib? Nebo slib jsme nedali, ale trefila se. Hele, hor, fotograf. Mm. Zdraví z Ostravska. To je nějaký příbuzný? To je hory no. <laughs> to, to jenom. No, ale zase Ostravská hory, ale jo, tak kousek. Jo, tak tam jsou bezkydy, kousek, beskydy, jo, tam To je krásný. No. Marek, rád. Marek Bílek, zdraví z Bystřice. Eh, Honza Šenky, zdravím Honzu, čau. Eh, zdraví, pouští druhý monitor a de-editovat fotky z víkendu. Budou krásní Pejsci, to se těšíme. Eh, Ondřej Beneš, zdravím, pánové. Chtěl bych se zeptat, Jardy, mm -hmm. jak se měli v Ugandě? To už tak dlouho Trochu mimo téma vím. To Nikdo jsme, mě sleduje. Zvládli. Teď dotaz. Je dobrý objektiv 35 1 8 na focení polární záře? Po případě jaký objektivy? No, vidíš to, už jsme, utal, se, no, už jsme utal, se k tomu lehce dostali. No. Hele, ta 35 úplně ideální nebude, no. I kdyby byla To na je, full bylo frame. Jako někde, někde na obzoru. Jo, když, když, když bude fakt jako začínat, bude to někde na obzoru a bude k tomu dobrý motiv, tak jo. Hmm. Ale nějak je to málo, no. Jako ta 4,20. Je to a... jako širší. Širší, širší, hmm. širší. Jo. Ale osmička světelnost dobrá. Jestli tam pouští fotky, do nějaký občas tak je fakt, že když to máš třeba nad hlavou, tak i tak potřebuješ spíš širší záběr a, jako 35. Není to úplně špatný jako ale ale 24, 24, no. Já potím na 16 jako by, jo, takže mm -hmm. 8-25 objektiv. Ty, ty, používáš techniku Olimka. Olim, Olim, Olim systém, vlastně, M. žádný Olympus. No. Jako ambasador, máš to měl vědět. Že... Máš teda 8-25. 8, 8, 8 A no, ale, tady, to je čtyřka. Tady, no právě, to jsem se tak Ale paradoxně, ó, tam tahám sebou teda i ó, základňák, jakoby, který je dva To je přepočítaný 24-70, víceméně, ono je to více, 80, no. To převádím, co má většina lidí. Hmm. Ale ten je dva osmičkový, ale stejně jsem nějak radši za to širší ohnisko, než za to světelnější ohnízko. No Vyšel si, jo. neskoušel jsi 7 Jo, půl. měl jsem mi taky. To byl můj první, jakoby, jo, kterým, s kterým jsem to fotil, ale protože není. Osach. To mi nevadí. Vadí no. mi, že tam nejdou filtry. Jo. A ne, že bych na tu tupování záře hmm. používal filtry, ale zase nechce se mi tahat jeden širokáč na polární záře a druhý širokáč na krajinky. Takže jsem zvolil, že obětuju jakoby, tu světelnost. Mm -hmm. a, takže to dejí se štěrkovým objektivem. Mm -hmm. jakoby, jo. Oni ty dneska, co si budeme povídat, ty nový čipy už prostě jakoby, ty vyšší i zajím nevadějí. Takže to doženeš. To, no a to, to citlivosti... Světeln... citlivosti. Ale zase je to strašně, nezké, já, já mám i na webu jako jaký návod, jak fotit polární záře, ale ono je to strašně, musíš fakt jako reagovat na místě, jo, prostě, mm. protože není to univerzální, jako když chce někdo, jak mám fotit tak mu řeknu všechny parametry a nastaví si to a jede, mm. jo, ale u polární záře, protože se ta intenzita mění, tak se to nedá fixně říct, jo, ale když to ze všeobecním, Světelnost ideálně opravdu 2,8. Když budete mít 3,5-4, taky se předstaneš, že budete mít 1,8-1,4 lepší. Mm. Ale od toho se pak podvíjí to ISO samozřejmě. Jo. Ty časy zase podle intenzity, ISO podle intenzity, ale nejčastější takový nastavení je znamená někde tu 2,8. Mít tam čas někde, když je to teda na tom severozápadě, tak tam někde kolem 20 sekund. Podle toho, že mm. je to slabý, přidám pár sekund. ISO 816 je zbytečný. Jo, no, jasně, nemusíš to, to hnát nikam. No. takže samozřejmě můžeš pak prodloužit čas, ještě že ISO, nebo naopak. Jako, ideálně samozřejmě ty časy si držet někde kolem těch 4-5 sekund, protože ona, když se pohybuje rychle, tak by se ti to a měl si barevný jasně, celý nebe. To znamená, aby si zachytil ty závoje, ten její pohyb, tak je dobrý to zkrátit někde 2-3-4 sekundy. Prostě. Tím pádem můžeš dát vyšší izo, ale ona, když se takhle hejbe, tak už je zase silná a nepotřebuješ zvedat to ISO, jo. takže mm -hmm. tam vlastně to jde ruku v ruce s tou intenzitou, takže jak se zvyšuje ten intenzita, posouvá se, jakoby nad tu hlavu zesiluje, tak můžeš jít v klidu na ty 3, 4, 5 sekund a můžeš tam mm. dát ISO 800. Hele, třeba. a řešíte, řešíte někdy, jak, jak moc to exponovat, pokud jde o histogram? Jako lepší to přeexponovat Ale... nebo, nebo podexponovat? Podexponovat určitě ne, jako co, nejsvětlejší. No. Mm. Co nejsvětlejší. Ale rozhodně se jako kouknout, jako stane se, že jde fakt jako do přepau, že najednou to zasvítí, protože ono se nezdá, ale ona, když jako lítá, tak jako rychle mění tu intenzitu. Mm. Jo, potom. Když je slabá, tak je to furt stejný. Jo, ale když, když sílí, tak ona jako pohasí na a zesvětluje a furt se to mění, a takže jako musíš reagovat jinak, ti to vlítne rychle do přepalu samozřejmě. Jo. že ty přepaly hlídat. No. Mm -hmm. Ale největší problém, to tam asi možná nezazní, jako u toho fotcení polární záře, úplně ten největší problém je ostření samozřejmě. Tak to je vždycky v noci, že když se mm. fotí hvězdy a podobně, tak vždycky je potřeba zaostřit buď na jasnou hvězdu, Anebo na horizont, když, Ale ono, když, to vidíš? Těch možností je určitě víc. Jakoby, když máš ideálně, my když si vybíráme ty lokace, teď plácnu na, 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 Lofotech je proflákla strašně plášť, jo. A když seš na ní, tak jako přímo na moře nemáš nic, samozřejmě na ten severozápad máš tam horu a není tam skoro nic, ale vpravo je vesnička, tak prostě zaostříš na ty, na ty lampy v té vesničce, jo. což je třeba vzdušnou čarou kilometr, možná kilometr a půl, takže to chce radši manuálně zaostřit než autofokusem, uhum. takže jako si než autofokus manuálně, si to zoomneš si to na, co, na maximum, zaostříš, Vypneš si tam pak autofokus a jedeš s tím celou jasný, dobu, jo. Jasný. Ale když tam není vůbec nic, tak už je to problém, že Ten olík má třeba jakoby jenom to om se, má postření na, na hvězdy. Právě, jestli, jestli to používá? Jo, jo, nepoužívám. Včera no. <laughs> jsme se o tom bavili no. s kolegama z, uh, z OM systému. Furman ten Olympus puse. <laughs> no, jasný, <laughs> to má spousta to lidí. Ale uh, včera jsme se zrovna o tom bavili, že kluci to používají teda. Mm -hmm. Oni jsou tam ještě dvě varianty, rychlý ostření na hvězdy a přesný ostření na hvězdy. Když jsem to trošku... zkoušel, tak jsem používal právě to přesný. přesným. To... to nemá logiku, moc to rychlý. Jako když fotíš no, hvězdy, ne, taky nepospícháš. Přesně čas. potřebuje to hlavně zavolostřit. No, no, no. no, takže to přesný ostření na hvězdy funguje dobře. Hmm. Jo, já je. vím, že by to trvalo třeba dvě sekundy, než to zavostřilo, hmm. ale zavostřilo. Ale ti to neuteče, ta polárka. Ale já nevím, proč vlastně já jsem stará škola, že jsem fotil ještě s fotákama, který to neměli, hmm. takže mám něco naučeného, ale než se zase se naučím, ale jako to ostření na hvězdy bych jako použil. teď to budu zkoušet určitě stoprocentně. Hmm. Ale zase nemají to všechny foťáky. Že? Ještě no, dřív se používal takový dřív, to ostření, to ostření, ten, ostření skoro to na nekonečno, že? což je takový ten figl, že to dorazíš na nekonečno a posuneš to kousek zpátky. No jo, jenže ale u dnešních objektivů to nejde. To nejde, já vím. No. Tam, není ta stupnice. Tam, tam, nejsou ty do... No, jednak stupnice, ale tam nejsou tam, dorazy. Nejsou. Hmm. No, protože tam jsou ty které no, se točí vlastně furt Kola no. a vlastně Máš smolíka. Prostě, hmm. Musíš ho fakt jako přes, přes displej vyzvětšovat si, na displeji. Hmm. Uh, Ale ono na ty hvězdy se jako dá, ručně, protože musíš mít stejně jasno na tu polárku, takže No to je pravda. Můžeš je zatažit máš smůlu. No. Jako nejčastější důvod, proč lidi nevidějí polární záře. za prvé, že nevědí, jak vypadá. Že ani nemají mobil, ani nemají foťák a necvaknou to nebe. Jako, mm -hmm. když chcete zjistit, jestli tam je nebo není ta polární tak prostě musíte vzít foťák. Že pokud jako, ji nemáte nakoukanou, nevíte, jak vypadá, tak si ji spletete snadno s mrakem, prostě, když je slabá. Mm -hmm. Takže foťák, normálně auto, normálně to zelený auto tam dát, postavit to normálně, nebo to držet v ruce, ať je to klidně rozmatlaný. Vyšlo na automatický fotit, režim. Jo, zraný. automatický hmm. režim. Vyfotit ten severozápad, když tam je, tak pak si to teprve nastavovat správně, jo, ale to takhle jsme zjišťovali odehřeva, jestli tam je, nebo není. prostě. A tak to by šlo vlastně fakt i přes ten mobil, kouknout <laughs> to, to hůř, ale taky to jde, jo. taky to jde, taky to jde. Ale tím hmm. foťákem zastavíme s autem, položím to na střechu, vyfotím jen tak na automatiku, jakoby horizont a je zjistím tím kolem dokola, to většinou vyfotím, jestli nikde není. Mm. je silná, tak by to bylo stejně vidět bokem. Ale říkám, jako já, dost často opravdu se stane, že ještě jsme v autě z letiště a už ji vidíme. Jo. Takže... A dost často se bohužel stává, že zrovna nejsilnější, když jsi v tom autě jakoby, a jdeš z letiště teprve. A máš ty stativy v tom kufru někde hluboko. Jo. A nebo píchneš a takový obovky. To by tak jako, uh, jak se tak o tom bavíme, o vybavení, no. tak asi docela důležitá bude čelovka nějaká tak ne? Jo, určitě. Akorát to pak nesmíš svítit těm ostatním tam do toho. Jo, na to nastavení na začátku určitě čelovka. Hmm. Já pak většinou zavelím, nebo lektor A zavelí, po, aby po, to A používáš všichni, třeba jo. červený světlo? No, taky, ale je to tam stejně vidět, takže... No to jo, ale spíš jako, že to neoslňuje. No nevíš. to jo, to jo, ale, ale pro to, aby si tam nesvítil někomu jinému, je to... To je samozřejmě blbý, no. No, je to blb no. hmm. Takže tam je potřeba někdo, kdo tomu trošku zavalí, protože když jste tam třeba v šesti, tak jako se lehce stane, že jeden druhý by tam posvítil do toho popředí tak že nechtěně, zkažený. nebo jako je to mm. zkažený. No. Ale musíš mít člověku, jako bez ní to je strašně blbě. Pak jako kdo nemá, zejména kdo nefotí furt, jako my fotíme hodně, že jo. Jsou lidi, kteří fotí občas, tak nemají nahmatený ty tlačítka, nevidí po, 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 tmě, no, jako po paměti. Je teda kde fakt, je, že dneska jo. některý mají podsvícený tlačítka a to je... Fakt, jo. Jsí no. nevším Fakt? Hmm. No, mám ze to Tato má, tato tato. Rado, rado, tam ukazuje, <laughs> že pana Sonic S1, že má taky potřící tak tlačítka. Uh, Canon R3, jejich X, co. Všechno mě míjí trošku. No tak, ale tak jako ty máš OM systém jasně, jasně, jasně. z jednoduchého důvodu, že ty jo? Ty prostě hmm. na tom nejsi fyzicky, zdravotně tak dobře, jo, abys mohl jo, jo. těžkou že jsem si bavil, že se, se budeme bavit o běhání po horách. <laughs> ne, běhání po horách víme, že horovy ne, nehrozí. Ne, ne, ne. Ale po cvícení tlačítka jsem fakt nevěděl, že jako fakt jsou ty. nevšim. Tak třeba teď někdo dobrý, tam jo. bude s něčím takovým, protože většinou spíš mají lidi starší fotáky, co byli, jsem poslední dobou viděl na lofotech nebo jinde. Hmm a nesvítili. Jo. No. Hele, jdeme na další dotazy. Jdeme na další. Tak, jenom se to zorientuju. Takže jaké objektivy to jsme zodpověděli? Širokou uhlí, světelný. světelný no. Tak, Václav nás zdraví z Lenešic. Z Lenešic. Milan Klajl právě odebral zprávu, tak nevíme, jestli nás zdravil nebo nám nadával. Na Zdeněk z Teplic. Zdravíme Zdeněka do Teplic. Zdravím, přeji pohodu. Je objektiv Nikkor Z 20 18 dostatečný na krajinu z polární září? To je přesně to, o čem jsme se bavili, no. Jo, jo, to je, 20 to je von, už že je, to no. je super. To je to. Zdeněku, když jsme tady měli taky Zdeněka, Bardona, mimochodem všechno nejlepší ke svátku Zdeněku. Aha. Zdeněkovi Bardonovi jsem dneska přál, <laughs> tak vím, že Zdenkové dnes slaví. svátek. Uh, tak ten říkal, že zrovna Zetková 21.8 je špičková na, na hvězdy je polární hmm. záře určitě nebude, nebude v tom to nebude výjimkou. výjimkou. Uh, opticky vynikající objektiv, takže 100% ty pevný povídat, co si budeme povídat, jsou vždycky pevný způsob. prostě. No, ale... no, to jo, so, so, ale ne vždycky, právě, že, že ten Zdeněk Bardon, no. uh, on astrofotograf, říkal tomu, že fotí ty tečky, jo, jo, tak jo. pro něj je hrozně důležitý, uh, aby i v okrajích sníhku, aby to byly furt tečky, mm, mm, jo, no. spousta, spousta Je pravda, že levnější komou, tam, jo, jo, A to jo. pak dělá takový ty, takový ty Včka a, na to, to, mají by to by i pevný Tak musí zaclonit a tím pádem přichází o výhodu světelnosti, jo, no. Takže jako výběr objektivů, to by bylo samozřejmě... To je velký uh, téma, no. Jako na téma samou o sobě, no, ale uh, jdeme dál. Daniel nás zdraví z Bratislavy, a že se těší i na tohoto vysílání, to my se taky těšíme. <laughs> Martin, ahoj zdravím z Českého raje. Chci se zeptat: Zda pan hora neplánuje cestu za medvědy do národního parku Katmaj na Aljašce? Díky a ať se daří. Tak co? Mám to prozradit? No, tak plánujeme nějaký medvídky na Aljašce. No, příští rok to už asi nedáme, protože tam jako už je to strašně. 24? No, dva, no 24, 25 ne. bude hraniční, abychom to tam nacpali, ale tam už to dá. 24 určitě ne. Ale no. bavili jsme se o tom s Stachem a, mm. a možná ještě i s někým jiným prostě, takže medvědi budou a, a budou i lososy a, a budou, budou i další věci. Protože my jsme na příští rok tam zařadili Yellowstone a, a máme vyhlídky i trošku tu Severní Ameriku, i, i tyhle věci. No jako... a to, když jsme se tady bavili minule, předminule někdy, že ty tu samozřejmě nejseš poprvé, to není hmm. žádný tajemství, tak si říkal tenkrát, že Ameriku jste ještě neobjevili, jo. takže to už padá. Už jsme ji objevili. Už, jste objevili. už, lo, už jsme ji objevili. Jo? Kde jste byli? Mm -hmm. V New Yorku. Aha. S Vojtou Heroutem jsme připravili New York právě, protože on tam byl hmm. párkrát, takže a v den se povedl, musím říct. Jo. Ale taky jako by bylo dlouhý vyprávění, takže v New Yorku už jsme, už jsme severní, Amer Jižní Ameriku už jsme objevili, že o Kostariku už děláme nějakou dobu. Ale severní jsme měli nepolíbenou, tak jsme začali New Yorkem. Uhum. Ale s Rostou Stachem, ty zvířátka tam na severu, tam, tam, tam se těším, teda strašně, protože tam pojedu s rostou i já. Takže to je jedna z věcí, kam se fakt hodně těším. Ale tam uhum. už s náma se vám to letos nepovede, protože to bylo okamžitě plný. <laughs> Jo, a bohužel ta sezóna hmm. ideálně je tam tak krátká, že nechceme to dělat prostě ve špatném termínu. No a to prostě... je kdy? Kdy se tam jezdí? Kdy jara? Já myslím, že to tady nejmenovaný kolega před chvíli pustil tam <laughs> to to ten přesný termín. My jsme... já, já jsem to tam zaznamenal, že to tam proběhlo někdo, já si ho z hlavy nepamatuju, ale my těch expedic máme asi 60. Hmm. A já jsem jako trošičku... Je to podzim. Dobře. Je to podzim. Ne. Je to říjen, jestli se nepletu, jo? Nebo 2029. 20, 22.9. 20, tak vidíš, tak ale je to na 14. Až no, takže je to až do října vlastně, no. No, je, to je to v tom ideální období, kdy se to zbarví prostě, no. ale jinak se vrátím k tomu dotazy, mm. dotazu, protože mě ty medvědi taky lákaj, uh, jak lososy a takový jako podobný věci, takže uvidíme, jestli tam pojedu. Že je zase trošku náročnější, to zjišťuju, že to už zvládám čím dál méně trošičku, a i když teď se to zlepšilo zase některé věci. Jo, můžeme zaklepat, Musíme. pane vedoucí tady. Ee, Jana Zajíčková zdraví z Říčan, zdravíme Janu do Říčan. Milan posílá pozdravy z Linska v Čechách. Juraj e, nás zdraví. Ahoj, krasavci. Krasavci, jako my dva. Juraj patrně ztratil... Ale já mám dobrý o toho očaře. Já díka. jsem chtěl říct, že patrně ztratil brýle. no, a nebo s náma Rado udělal něco, nevím co, ale každopádně Pavka... Filcík. <laughs> filcík, jasně, jasně. Co jsi nám namaloval, ty? No to je jedno. Pavka, zdraví pánové Superstream, chci se optat, jaké měření středové, bodové, nastavy při focení, černého objektu na sněhu, případně korekce, no? Taky <tějí> téma. Hele, o, <tějí tému> je otázka, co fotíte přesně, no. Já jako standard, když my jsme, se bavili o polární záři, takže jako tam, jako co se týče měření, aby to dopočítávalo nějakou hodnotu, je zbytečný, protože my tam, já to mám tak... celoplošný, ale stejně všechno nastavujeme manuálně, jo. Tam nedopočítáváme Jasný. vůbec nic ale pak samozřejmě focení jako jiný, třeba zvířata na sněhu a podobný témata, jako už je složitější, protože hmm. i na vyvážení bílý konec konců. My se, my se tady budeme... A jestli bodově nebo celoplošně, už je pak otázka spíš, jak je teda, no, jako jestli si hraje s kompenzací potom do plusu. No, ale já to řeknu úplně vlastně jednoduše. Jednak teda, uh, budeme, budeme uh, nevím, jak moc rychle se nám to podaří, ale hmm. budeme zveřejňovat video o měření expozice, hmm. protože to není vlastně zase tak úplně triviální a uh, zjistíme, že v těch, těch extrémních situacích je, je jako spousta řešení. Hmm, že jo? Hmm. Nejspolehlivější expozimetr, kdy se neměří odražené světlo od toho objektu a je nám pak jedno, jestli je černej nebo bílej, hmm. ale měří se intenzita toho dopadajícího světla. To je nejpřesnější. Hmm. Ale o tom až někdy příště. Ale uh, záleží na tom, jaký, jaký máte záměr. Jo? Když budu fotit černý objekt, tak můžu fotit, můžu měřit bodově ten černý objekt, ale korekci musím dát do mínusu. Stejně, no, stejně když si budu, s tím budu muset hrát. No. Když budu fotit na, přes celoplošní měření bílou scénu, kde je černý objekt, hmm. budu expozici muset dát do plusu, jo, protože... Ale ono je to, trošku přirovnám, toho, když fotím no. prostě zvířata v protisvětle někde v korunách stromů, je to je podobné, jako když fotím nějaký zvíře na sněhu, že? jako buď si můžu vybrat, Jasný, že to no. nebude přepálné budu mít černý zvíře, a nebo, nebo naopak, že vykreslím zvíře, ale, ale je fakt, že stejně v konečném důsledku, jestli si dáte bodový, tak stejně to budete muset ladit, jako podle mě tu expozici. Vždycky, vždycky je to v o korekci expozice, o korekci, no, no. takže ono, jako, jaký způsob měření použijete, je... Ale popravě řečeno, já mám body, jak celoplošný, celoplošní. Jakoby. Já to používám taky. Já to nepřepínám, protože je to zrádný, pak si to tam zapomenete hmm. a divíte se, proč vám to takhle počítá, jako když jste zvyklí. Hmm. Ale musíte si o to víc samozřejmě ale hrát. S je, tou to korecí, taky, no. je to taky téma, kterému se asi nemůžeme úplně věnovat tady, ale. Hmm. Uh, já bych teda se řídil spíš podle histogramu, podle korekce expozice. Určitě to je ten no. jako nejpřesnější. Jo, kouknout no. po té fotce, když je na to čas, když to nejsou ty zvířata, tak jako kouknout fakt na, tu, na to, jak vám to vyšlo na histogramu, jestli tam blikají přepaly, nebo jsou přepaly, nebo nejsou a podle toho korigovat prostě rychle. No. Jo. Tak, jdeme dál. E, Rostislav zdraví z Popradu, Petr e, zdraví tentokrát z Mladé Vožice, e, Mr. Ahoj z Kanady. Polární záře jsou velmi návykové. Za ty stovky zbytečných kilometrů v autě a <laughs> prozývané dny to stojí. To je pravda, no. Slyšeli jsme, že to je určitě pravda. Uh, Juraj, uh, keby si měl Jardo vybrat jeden jediný objektiv, jaký uh, by to byl na OM systém? No. Teď je otázka, jestli je myšleno... A jestli OM systém má nastavení až v češtině. Má nastavení i v češtině, ano. Ale teď je otázka, jestli tím myslí na focení polární záře, anebo jako jeden všeobecně. Nebylo Může, Kdybychom zároveň... se bavili jeden všeobecně, tak to my máme s lidou, myslím, jasno, který objektiv jako si pořídí. 12 stovka prostě, čtyřkovou. Nic lepšího není. Tak, no. eh, univerzál, přepočteno na, na, na full 24, 200, prostě. Všechno, světelnost, no, pevná. Parádní objektiv. No a na tu polární záři? <laughs> <laughs> to je dilema. Hmm. <laughs> ne, protože člověk nejde fotit nikdy jenom polární záři, že jo, jako jo, ale ale já zjišťuju teda poslední dobu popravdě řečeno, že by mi stačily pro život dva objektivy, jakoby opravdu, no? protože mm -hmm. i co se koukám do statistik v Lightroomu, jako čím fotím, kterými má objektivama, tak já opravdu 825, což je vlastně 1650, jako přepočteno, ten používám úplně nejčastěji, na krajinky samozřejmě, mm -hmm. A pak potřebuji, když fotím zvířata nebo i Něco portréty, doují, no tak Gandalfa prostě, no. Jako <laughs> 154 stá. No. Hmm. Takže já třeba teď <laughs> uh, to já se už... <laughs> ne, jako, a, no, no ale jako je to extrém, no ale v konečném prostě, aby, aby si získal nějakou neotřelou kompozici nebo nějaký neotřelý záběr, tak potřebuješ do extrému. Takže já třeba jako mě se doma práší, bohužel, pardon, i na ten, který jsme teď doporučili, hmm. prostě protože jsem zjistil, že jako když někdo, no je to strašně o to, když někdo nefotí denně a nechce jít úplně no těch extrémů, tak fakt, tenhle objektiv, to je 12. je super prostě, protože máte jeden objektiv, lehkou výbavu, vejde se vám toho do maňkého baťušku, nemusíte tahat žádný těžký krámy a nafotíte skoro všechno. Jo. Všechno. všechno no, dobře, všetí. no tak. Všechno tak všechno. <laughs> to je U to <laughs> Ale na tu polární záři, jakoby, více méně s tím základňákem, který má tu světelnost 2.8, prostě jako přepočtení 24.80, že 12, 40, tak jako. Taky výborný základňák, prostě, no. Jdeme, jdeme dál. Jdeme dál. Hor fotograf vysvětluje, ten Nick je spíš zkrátka příjmení Hořínek. Fotím spíš lidi, akce, a rodinné fotky, krajiny a hory mě moc nebaví, vidíš mm. to? Takže žádný příbuzný. Já to mám naopak. <laughs> Ale neměl jsem to tak. Jan, zdravím pánové. Jaké objektivy a fotoaparáty používáte na takové focení v zimě? Máte techniku dlouhodobě nebo i používáte novinky? No. Novinky mám nejradši. <laughs> no tak jako OM1 je zatím to nejnovější, co OM systém představil. Říc, a já... a k, tomu, k tomu, ty máš vlastně hromadu objektivů. No, asi. tak jako mám tam, tak já jsem začínal jsi na Olympusu, úplně kdysi, úplně pra, pravě, jako, vlastně jako mm. první digitální byl Olympus, že? Pak jsem byl dlouho Nikonák a teď jsem zase na OM systému, nebo bývalým Olympusu a pak OM systému. Ale jako já si myslím, že v konečném důsledku to vůbec není o, o tom, jestli člověk používá novinky nebo starý foťáky, jo. Protože, ale jak jako, se to, ale je jak fakt, se to že vezme? ta technika pokročila tak daleko dneska, že jo. Jakoby, že takový ty umělé inteligence v tom, že ti to pomáhá zavostřit na ptáka, na zvíře. To je právě a další, ono, věci, že ty jako... nové ty nový foťáky vlastně hodně, hodně pomáhají. Každý fotograf ti řekne, že eh, to, jestli ta fotka je nebo není dobrá, nemá žádnou souvislost s tím, jakým foťákem to bylo focený. No v konečném setku bohužel má. <laughs> ale, ale vlastně má, že jo? Protože, no, no, no. protože... Ta šance je větší samozřejmě. Ano. To je přesně ono. Mm. Když budeš fotit, já nevím, okamžik, kdy kolibřík na mouchu, nebo já nevím něco, že jo, kolibřík ne... ne, ne. To, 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 asi, to asi neuvidíš. no <laughs> to by to bylo zajímavější, jo. To je, je prostě příkat nějaký potřeba chytit jo, nějaký, jo, ten... nějaký, okamžik. Jo, jo. Tak když máš, když <laughs> se nesmíješ... Kolibřík <laughs> ne, <neváleží, laughs> <neváleží, neváleží, laughs> <mouchu. laughs> no, kdo, by to nechtěl vidět, že jo? <laughs> no a nafotit navíc. A fotit to, vidíš to, to by světový rekord. možná třeba jako v letu, víš, jako že záhodou náhodou trafí mouchu. Dobře, takže se srazí, jo, třeba. srážka, srážka kolibříka Tak ten v té Ugandě. <laughs> Co do toho sluná. A dost. Tak nevím, jestli budeme ještě <větě> pokračovat. <laughs> no, prostě... Uh... <laughs> ale ta technika jde dopředu, prostě. <laughs> technika dopředu ne. ne to... Ale tak je fakt, že jako takový... Já jsem dávno, jako samozřejmě, než jsem přišel na M systém, tak jsem neviděl ten pro capture třeba jako funkce, kdy vám vlastně jako namačknete spoušť. To je to, o čem jsem chtěl A on vám udělá, že 50 snímků pomalu v budoucnosti, nevím kolik ještě, že jako ještě před tím, než domačknete spoušť, tak on už fotí, co je vlastně jako nepředstavitelný trošičku. No, Ale je to, a to úžasná je právě, věc, že? To je právě ono, jo? že ty nový foťáky, uh, Rychlej zavostřují, mají rychlejší snímání, hmm. mají pro caption, mají prostě x dalších jako vlastností. Hmm který starší foťáky třeba i díky konstrukci, která to neumožňovala, hmm. tak ty nový fotáky to prostě umožňujou. Že jo? Takže jo. záleží zase jenom na tom, jak moc chceme jít do těch extrémů. Jasně, no. A, a taky o tom, co fotíme. Že jo? No, jako, pochopitelně. Jako krajinařina si dokážu představit, že člověk fotí furt ještě na analog prostě a ty fotky budou úžasný, jo. Ale, ale, ale jako dynamický rozsah fotáku digitální, je, je, je fakt, že když si někdo říkal, jako digitál, to je mrtvá cesta. Že, jako nikdy to nebude mít takové rozlišení, jako měl analog a nikdy tam nebude ta hloubka a tak dále. A, tak dále. a taky už to už úplně, není pravda. Už úplně někde jinde. Hmm, jo. No. A, a dneska to říkáme o mobilech a bojím se dovít, co bude za nedlouho. Prostě já jsem měl v inteligenci už vůbec. Jako by, to je obrovský téma. Takže, ale, ale když si to vezmu, jako tu fotku stejně dělá ten fotograf, jo, takže jako zažil jsem na Karlovém mostě prostě Japonce, který měl úplně nejnovější Nikony, všechno, a, a je schopný vám fotit Pražský hrad s bleskem, že jo, prostě, jako vestavěným, jako jo, tam, tak, hmm. jako. takže jako ne vždycky to dělá ta technika, ale je pravda, že pomáhá, jako v některých směrech fakt hodně, jako by pomáhá, no. takže. A jinak... Uh... Tak jak ty to máš nakombinovaný a ty to máš posloupně, jsi hmm. byl Nikonista a pak Olympusista, Jasně. tak já třeba to používám vlastně souběžně, ty oba systémy. Jo, no, jo že po tím, po tím Nikonem představit. mám Z8, což Jasně. je vlastně je novinka, hmm. která mi právě umožňuje spoustu těle těch věcí. A používám, to jsem zebral Michalovi, hmm. eh, EM1, <coughs> mám Dvojku starou a. Mám taky mám... ještě i Trojku. Mám. No, no, jo, a. Na určité věci se to hodí úplně výborně. Třeba na cestování, přesně, jak jo, jsi to říkal. Ja, jo. Vím, jo. že teďka mě čeká nějaká cesta. Tako, když jdeš třeba na motorce nebo na kole, nebo no to spíš no vůbec. Jako, no prostě, když potřebuješ malej, jako malý, malej který zvládne mobil, všechno, hmm. tak ten Ale je pravda, jak říkáš, jako na fotiště fakt skoro všechno. Jakoby. ty říkáš úplně všechno, já říkám skoro všechno. Já, jako, na, tě, jako na takovou tu cestovatelskou, když někdo na dovolenou někam, nebo a chce si vzít, jako, aby nefotil jenom mobilem, je úplně bomba. Prostě, hmm? no. Ideální stav, ale, ale, jako, když se vrátím k tomu dotazu, asi těžká odpověď, ale samozřejmě vždycky ta novější technika bude lepší. Jakoby. O krok dál. Tak, další. Uh, Komelinie, zdraví, ahoj Jardo, už dlouho jsem s tebou necestoval. Vždycky to s tebou bylo super, doufám, že se někdy potkáme. Všem doporučuji cesty s tebou a s technikou od Fotoškoda. To mě Michal, těší. Michal Neganov. Jo, já jsem si říkal tu přezdívku, že neznám. Michala sleduju na Facebooku, ale nemám čas reagovat na všechny lidi, kteří tam na mě vyskakují. Jo, já s Michale, Michal byl super. Michal se mnou byl zrovna právě na Lofotech, mm -hmm. jestli si dobře pamatuju ještě jinde. No, jo, lidi jezdí s náma opakovaně samozřejmě, já jsem rád, že, že, se mnou jezdí rádi. Nevím, jak dlouho ještě budu jezdit, teda, protože se to snažím trošku, protože už to bylo, jsme se o tom bavili, že to šlo do extrému, že jsem dělal třeba 14, 15, 16 fotoexpedic sám, jakoby do roka. A to nejde, to prostě jako jsou jedna až dvě měsíčně a doma jsem nechával fotku na zdi už jenom prakticky, protože mezi tím dáš ještě nějaký kurzy, nějaký stupidní povídání někde prostě, nebo cokoliv Děkuju ti. Ne, <laughs> prostě jako bylo toho už fakt jako moc a, hmm. a, a, a už více méně kvůli něčom podobným jsem nikdy kdysi onemocněl, takže jako se snažím hmm. nám za, trošku jako brzdit, abych byl taky někdy doma a, a dělal trošku nějaký jiný věci, Musím trošku přibrzdit, my jsme hodně vyrostli, mám tam hodně kamarádů, lektorů teď ve firmě, tak mám mm. tam dost lidí, kteří to za mě v klidu můžou vzít a budou lepší než já dokonce. Takže jako... A, a, a myslím si, že to je cesta prostě. Ale budu jezdit. No, ale Není tak to jako... tak, že bych přestal úplně jezdit, ale budu jezdit méně. Nemůžeš všechno rozhodně. stíhat jenom sám. To ne? bych ani no, nechtěl. To tak ale, jde, no. ale jako uviděj mě, jako teď taky byl jsem v Ugandě, budu v Laponsku, jedu na Borneo. Ještě mě uvidějí v Yellowstone a tak dále, takže jako ono no ještě jsem slíbil doma, že moc jezdit nebudu, jak to tady nemůžu říkat. No, no a to jsem slíbil i sobě, koukajte, jasný. i sobě jsem si slíbil. No. Jo, já, ale já no. rád Michala zase někde uvidím. Já ho viděl, všechno. že on teď se věnuje hlavně ženským, jako focení uh -huh. samozřejmě. <laughs> jako. <laughs> Takže trošku zabrusil z těch krajinek jinam. <laughs> Miluji bublinky, dodává, že po tlačítek je i u D500. No, vidíš to. Jasně, těch foťáků je... To já už jsem u té, když přišla D500. <laughs> no. Václav, setkal jste se s pověrou, že se polární záře Nesmí sledovat delší dobu, jinak vás pohltí. Fakt, jo. Ne, nesetkal, nesetkal. No, je už pohltil, ale, ale pohltil. No. Takže to platí. Je to pravda. <laughs> to umí potvora. Když je uvidíte, fakt, jako je slabá, tak to je dobrý. Mm. Ale jak vy jednou uvidíte, když to nad váma plápolá a mění to barvy, tak to umí. No. Uh, Pavka Vali, děkuji za předchozí odpověď ohledně měření. Jedná se o focení zvěře na sněhu. Mm, to no, je hodně těžká disciplína. To je to je fakt přesně přesně o tom, co jsme mluvili. Jo. Je to může to být přes bodový měření a korekce do do mínusu, pokud je ten to zvíře tmavý nebo to může být celoplošní měření korekce do plusů, pokud je celá scéna sníh. Prostě těch možností je hromada a chce to řešit tak jako velmi... To je fakt, že u toho olíku my třeba jako musíme jít hodně, hodně, do, do plusů. Jako já jsem zažíval, tak že... Tak olík jako... ten přenes ten hodně zvládá přepaly. Nebo no, ne vyložně přepaly, no, ale... Ne ale že... Ale my jsme se o tom zrovna teď bavili mm -hmm. v ty Ugandě, že? protože tam, co s námi jezdí lidi, tak mají všechny možné značky, všechno, co existuje. Jasně. Jo, a tam, kde jako s Nikonem jsem byl zvyklý mít minus 0,3, minus 0,7, protože mi to chodilo do přepač, do přepalu, ten algoritmus to počítal jinak, tak tam dneska já jsem 0 a třeba i 0,3 plus, ale ne minus prostě. Mm, jo, že mm. Jsem zjistil, že jako ten ON systém potřebuje jít jako spíš do plusu nastavovat, jo, tak tak. nejde se to říct univerzálně, jestli být tak nebo tak nastavený, ale samozřejmě tmaví zvíře na sněhu budete muset zesvětlovat to, to, abyste to zvíře viděli, jo, ale smířit se s tím, že bude sníh vypadat, ale nejprostě. No. no. tak jako ideální to expozice to, to asi nevazí, nebude to. existovat, když jako, tam bude, záleží na tom, to, to se nedá. A záleží jako univerzál. i na podmínkách. Na dynamickém to... rozsahu toho čipu a na dalších a Je tam procesů. moc proměny. Je tam moc, moc. No. David Voráček, přeji hezký večer z Neuschenau. Mám to stejně Nikon Olympus. Tak, zdravíme do Neuschenau. Hor fotograf, dota spíš na Lučka. Mám jednu fotku, kterou přefocuji na všechny foťáky Nikony, APS na 17mm a Full Frame na 24 je to fotka nádraží, ale chci stejnou fotku spáchat i na analog. Jaký objektiv použít? No tak pokud na Full Frame 24mm, tak na analog to bude to samý, tam jako hmm. není. No, že to je stejná velikost toho, týho, políčka. Tý, toho políčka v tomto no. případě, té plochy obrazové. Takže 24 a bude to, bude to v pohodě. No a máme 18.58 a máme za sebou poslední dotaz. Jardo. Užij si, <laughs> <laughs> užij si Švédsko, mm. nafoť krásné fotky díky, díky, díky. a že to skazuju všem, kteří jedou s tebou. Jo, věří tím jim to zítra ráno. No, moc ti děkuju za povídání, bylo to skvělý jako vždycky. Vždycky se s tebou na tam. Když tam nebude ten slon, já ho zmiňovat. <laughs> ne, ne, slná senka, prosím tě, už netahej. My jsme si povídali prostě příhody cestovatelský a Jardu hrozně zaujala jedna příhoda jednoho mého známého. E, to jako není žádná sranda, tam prostě někdo přišel o život. Blbým způsobem. Bože, blbým způsobem, no. Ale to je zase úplně o něčem jiným. Moc vám díky za pozornost. Díky moc. Tobě ještě jednou děkuji za povídání. <laughs> díky. Mějte se krásně. Ah, oi.